Domy na Sokolovském starém náměstí se v posledních letech až na výjimky podařilo dostat do reprezentativního vzhledu. Jedním z posledních domů, které potřebují nutně komplexní opravy, je číslo popisné 133, kde naposledy sídlila počítačová společnost. Bohužel tento dům už patří možná ke dvou, ke třem domům na starém náměstí, které jsou ve stavu, v jakém jsou. To znamená, že jsou neobydlené, prázdné, opuštěné. Takže jdeme do toho, jdeme opravovat tento dům. O to více, že ten dům sousedí s domem, který jsme také koupili, zrekonstruovali ho, je tam teď nová krásná knihovna moderní, takže o to víc nás ten stav tížil. Budeme si žádat z Fondu pro pravidlivou transformaci, to znamená, že chceme využít i dotačních peněz. Ten záměr města je takový, že dole by měly být nekomerční prostory a nahoře zatím ten projekt mluví o tom, že bychom rádi udělali bytové jednotky. Co se týče toho fondu pro spravedlivou transformaci, tak my projektově jsme připravení, takže půjdeme a žádáme a ty náklady, které se nám pak mohou vrátit, vrátit v podobě dotace, jsou někde kolem 25 Pokud se mluvil o tom, že ty náklady aspoň projektově mluví o částce přes 30 milionů korun, tak 7-8 milionů korun bychom rádi dostali právě z tohoto fondu. V dolní části by mohlo podle předběžných plánů sídlit infocentrum. Město tak chce postupně vytvořit z této části opravdové přirozené centrum nejen pro místní, ale také pro návštěvníky.